Já schválně zkusím takhle jakože zmást, teďka. Oho, to je manévr. To je manévr. Ještě štěstí, že to má takový výkon lidi, jinak bych to asi odřel. Teď učili mé jméno Mnetá, vás vítám pokračování z reálného života v GTA 5, z reálného života gangstra. A dneska konečně tady máme vytoužený díl, kdy se vracíme na vrakáč, nebo spíš na takový parkoviště, kde jsou prostě zabavený auta z ulice. Tady, jak to vidíte nad tím autem, policajtama. Jo, začínáme na správném místě. V tuhle chvíli teda tohleto vlastně natáčím téměř hnedka po minulém díle, takže úplně nebudu reagovat, jestli jste psali něco pod minulý video. Nicméně i tak vám děkuju za neskutečnou podporu, kterou jste dávali najevo u těch minulých, protože to je úplně šílený, kolik prostě jaký v prvních pár hodinách prostě 1000 lajků, to je pro mě úplně nepředstavitelný číslo pořád, i když to v několika prostě posledních dílech jste překonali úplně jak nic a je to strašně krásný a děkuju vám za to, fakt to pro mě moc znamená a já si myslím, že už tady nebudeme ztrácet čas a vracíme se domů. Musíme totiž někam odstavit tuhletu, Minikler, rozlížej se. Škoda to škrábnout, tady teda zůstává včerejší Chrysler. Ze včerejší fušky, nebo ze včerejší práce jako bodyguarda s Justinem Bieberem. Čekujte minulý díl, tady, zelený Chrysler, tyjo. S Justinem Bieberem, sledujte minulý díl, protože jestli jste ho neviděli, ani nevíte, o kolik přicházíte, protože jeden z mých hodně oblíbených dílů. Pojďme, žlutá ještě, zrychlení jak blázen, přece jenom tady ta Tesla sice není asi tak drahá jako ten Chrysler, přeci jenom další Chrysler tady jezdí, tyjo lidi, ale prostě ten výkon tady v tom autě sakra je, protože tohle to je další Chrysler, tyjo, těch tady jezdí, to je prostě Amerika, pane bože, já už nebudu říkat, až ho uvidím, ale za těch pár vteřin, co jsme tady, jsem bych viděl tak pět a v minulém díle, tam to je taky snad ne, nebo prostě jakákoliv jiná limuzína, já to možná ani tak nepoznám, ale v minulém díle mám pocit, že jsem neviděl žádný, možná, že tady to je prostě Beverly Hills, jo, tady prostě jezdí to lepší auta, je to, jako je to jasný, no. Stejně, já lidi, no, já nechci být škrablej. Nejezděte sem, pane bože. Dobrý, jedou jinam, pohoda. Takhle, jak si tady, ty lidi. Ty policajti tady v tom GTAčku jsou takový prasata, vy nemusíte vůbec nic udělat špatně, oni vám rozsekají vaše auto, je jim to úplně jedno. To mě neskutečně štve tady na té hře, i když jste slušnej občan úplně. Což nejsme teda, no jako. OK, přiznávám, že si to možná občas zasloužím. Zvlášť když přemýšlím nad tím, co vlastně děláme v dalším díle. Ale prostě, ať bychom dělali cokoliv, tak ty policajti jsou prostě prasata a jako je jim úplně jedno, co jste za člověk a oni vás rozsekají stejně. A koukám, že tady opět soused tady nás vítá. 7 hodin máme, jo. Neměl bys být v práci, brácho, no tak Beverly Hills asi lidi jakože mají úplně možná každý prostě jiný rozvrh a jo, já tě jenom tak jako rychle pozdravím. O, tak to ti přeju, kámo, že se ti daří. Ale já teďka mám maličko jinou práci. Já si totiž budu muset zavolat taxíka. Já už jsem to dlouho... O, tady to je. Já už jsem to dlouho nedělal. Vy tady čarujete, co zase? Dobrý, já přejdu na druhou stranu silnice, protože tady... To, co tyhle ty lidi tady čarujou, to mě tak strašně štve, jak... Ty úzký silnice, jo, toho Beverly Hills, to je taková prasečina, co tady vytvářejí ty lidi. Taxík. Kde to bylo naposledy? Tady myslím někde. Tady byl ten vrakáč. Přibližně. Ale my se nenecháme při výstupu, přeto necháme si zastavit tady. Jo, budem slušný. Tak jo, nebudem nijak spěchat, sice když na to tak koukám, tak kudy to jedeš, kámo, otočíš se někde. Ty na tom úplně nejseš nejlíp, mimochodem, když na to koukám, to je Ford, jo, tak to je taky skutečný autíčko, tak to mám radost, že i
že i taxíka máme nahrazený a to jsem si asi neuvědomoval do teďka a to je dobrý, to se mi líbí. Tak jo, už jsem to nemohl vydržet, přiznávám se a musel jsem to přeskočit, protože ne, že by ty taxikáři byli úplně neschopní, ale jo, jsou. To se nedá koukat, to řízení. Neschopnej taxikář zmize už někde v dálce a my konečně takhle za bílýho dne, sice je trošku zataženo, to přiznávám, ale krásně za bílýho dne se vůbec nestydíme, brácho, a... Máme tady rozdělanou práci, jak to tak většinou bejvá, jak to je prakticky každý díl a my, lidi, my víme, co děláme a víme, do čeho investujeme prachy. V tuhle tu chvíli sice úplně prachy neinvestujeme, spíš investujeme svůj život a... OK, začínám být trošku zmatený, nevadí. Pojďme to okouknout. Aha, vidíte, tam jsou policajti normálně. Tam blikají autíčka. To je špatný. OK, co je tohle za auto? To jsem snad, počkejte, to se musím schválně podívat, jenom chápu, že to úplně nesouvisí s tím, co my tady děláme, ale co je to za auto? To je Toyota, to je hezký. To je takový úplně běžný auto, to se mi líbí, že i někdo prostě udělá takový jeden model takovýho normálního auta, jako ono sehnat si modely do GTAčka, takovýho toho Bugatti Chiron, jako jo, to je všude, že jo, ale prostě takový ty normální auto, to je fuška lidi, to je fuška. No nic, pojďme to zkusit zezadu se tam nějak dostat, protože zepředu to nevypadalo moc slibně. Ale ne, on tu je zase ten policajt. To vypadá, jak kdyby se respawnil úplně na stejném místě, to si se mě děláte srandu. Do křeví pěkně jako ve Fortniteu lidi. Jo, když koukám tenhle stop, to je takový to muscle car, teď nevím, jak se to překládá, prostě takový to obrovský auto, jak to úplně leží na té silnici, váží to minimálně tunu. To jsou tak krásný auta. Však to tady prakticky zůstalo jak mělo, akorát, že tady přibylo, tamhle to bílý tam myslím nebylo. Vezmeme to maličko jinak, než jsme to udělali minule. Minule jsme to vzali stealth. To bylo v noci a za deště a trvalo to dlouho. Já myslím, že dneska, když bereme jen to jedno Ferrárko, který má docela ten výkon, že jo, to není jako ta Tesla Semi-truck docela měl výkon, ale tohle... tohle bude jiný kafe lidi a myslím si teda, že... Když berem takovýhle auto, tak si myslím, že asi nebude úplně to dělat stealth. Navíc to úplně ve dne nejde, že jo, a prostě na to dupnem a asi budou překvapený, jestli se z toho vyřídíme, ale lidi, dramatická hudba a jdem na to, kámo, tak co? Jsem schovaný za pařezem, zatím Polda nic netuší. Zatím, aj, to si děláš srandu. Ty mě fakt nevidíš, ty mě pořád nevidíš. Ale ne lidi, už tady někdo je, hej to si, wow, tak co, nějaký damage, ani to nevypadá. To je zvuk, ježiš, to je zvuk. To je panečku něco, to je kosmická loď tohle, to co lidi. Ježiš, to je taková nádhera. Jako já se úplně nebojím o to, že bych jim neujel. Hlavně my se tady můžeme zařadit a chillovat to, že jo, ale... Lidi, to je takový, a oni nás uvidí teďka, co? A to je prostě pod kapotou takový výkon, jo. Já schválně zkusím takhle jakože zmást. A teďka... Oho, to je manévr. Ještě štěstí, že to má takový výkon, lidi, jinak bych to asi odřel. Ono, někdy se, lidi, takhle. Oni jsou rychlí docela, co? Ono občas se říká, že třeba bezpečnější je spíš pomalý auto, třeba pro ženský, třeba když se říká, jako chápete, že... Neumějí tak dobře řídit, samozřejmě, já jako chlap si z toho můžu dělat srandu, že jo? Ale... Prostě, spíš si myslím, že v něčem je lepší možná rychlý auto, protože když takhle třeba předjíždíte, tak skoro to rychlý auto je bezpečnější, protože prostě máte čas na to něco, nebo takhle, dokážete někoho předjet nebo tak, což s pomalým autem fakt nedokážete a já budu muset asi někam sjet, protože už na tom nejsme moc dobře. Teď je to už fakt špatný a on mě bouchne, já nechci být bouchnutý, hej lidi! Asi na to dupem, protože už to není sranda, jako mám je tady moc za zadkem a ne, policejní ta vojenská základna, pane bože, zatím je to dobrý, brácho, jak se máš, tahač, s tím máme dobrý zkušenosti docela, že jo, tak teďka těm bude trvat, než se otočej a my máme časík, mám pocit, že jsme se třeba asi dvě hvězdičky nestříleli ani moc, já tady už to maličko stopnu, protože budeme potřebovat jet na benzínku. On to asi v sobě moc benzínu nemělo, přece jenom já na to tak dupu. Danebože, už mi dejte pokoj! On mě zase viděl, vy to si děláte srandu.
A tady je zrovna nalevo benzínka, tyjo. Tak schválně kam pojedou, tak my pojedeme přesně jinam. Jedete doprava. OK, není problém, jedu doleva. Taky bych měl možná dávat trochu bacha, jak je to nízký. Já se tady rozjíždím úplně šíveně. Asi se schováme na benzínce na chvíli. Stejně potřebujeme natankovat. Je to špinavý, co? Lidi, to není vodřený, to je fakt špinavý takhle. Zajímavý, tyjo. To je úplně jak v té rychlosti na vás lítá to bláto, tak se ani pořádně nezachytí, jo. Tak co, policajti? Nějak vám to nevyšlo, co? Jo, my máme už jenom 6 tisíc, hej. To zase jsme na tom špatně. Plat ještě nepřišel z práce, tyjo. Pomaličku, pomaličku, pomaličku. Není ani na benzín, no jo. Špinavý Ferrari, teďka nevím, jestli mě policajti, jakože... Možná, jestli tohle není hledaný, tohle ten license plate, že jo, prostě... Nikdy nevíte, lidi. No nic, my se toho půjdeme zbavit. Půjdeme na vesnici zařídit pár věcí. Zařídit pár věcí ohledně auta, protože ono nemůže zůstat v takovém stavu, jako je teďka. V první řadě budeme si muset změnit license plate, protože rozhodně nemůžeme jezdit s kradeným license platem, to je základ, jo, prostě... Aspoň přepsat to auto, prostě jaký má číslo. Aby nebylo hledaný. Potom ho přelakujeme, aby nebylo hledaný, a pak ho vytuníme, aby bylo rychlejší, jo, to dává smysl, ale ty lidi. Nechápu, jak jsem mohl doteďka žít, tyjo. To je taková nádhera. Jako je špinavý, jo, čistší by bylo asi hezčí. No na vrakovišti přece jenom asi úplně, nebo policajt? Ne, ty nejsi asi policajt. Normální člověk v zeleném oblečení, nenoste zelený oblečení. O, mám co říkat, no, ale nenoste zelený oblečení, pletete mě lidi, jo. To je krása, o bože. To je fakt strašně krásný auto, zkusíme na to ještě dupnout. Ale bez tuningu to nemá asi úplně smysl, on to nemá takovej speed. On tohle Ferrari 458, to je. Kdybyste si nepamatovali, že jsem to řekl už asi 10krát teda. To není nejrychlejší super auto, není ani nejnovější, nejdražší, ani nejrychlejší. Ale za mě prostě jednoznačně nejhezčí. To je prostě taková krása. Jako nemůžete s tím jet prakticky nikam, tamhle tudy my nemůžeme jet, to prostě takový podvozek na to nemáme, ale prostě ten tvar a všechno. A ten zadek je tak úplně, no, úplně, jo, to já, jo, to si nechám až za kamerou, jasný, ale hej lidi, já s tomu neskončím radost, jako já jsem to auto viděl i předtím, ale teďka když ho vlastníte skutečně, a skutečně je to auto vaše, tak si prostě řeknete jako, jo, jako dokázal jsem to. Já když na to tady takhle na vesnicích teda dupu, což bych úplně neměl. Jako má to pěkný zvuk, ale úplně nedosahujeme rychlosti nějaký, mám pocit. Nezmokli jsme a jsme tu. Policajty jsme nepotkali a zdá se, že všechno proběhne pěkně hladce. Tak jak to máme rádi. Tady teda už skoro ten hrbal byl až příliš vysoký, ale ještě jsem to zvládl, lidi. Reaper, co se... No tak jako ono mě to jednoznačně i vlastně vyleštěj, takže jako pohoda, ale tyjo lidi, oh. No pojďme, jo, my na tunik nemáme, aha, to jsem si neuvědomil, no naštěstí na něco maličko máme, asi bílý bych to dal, lidi, asi tohleto auto je reálně takový, není to ani tak jako dream car, nebo jako sen ho vlastnit, ale jako skvělý by bylo to bylo, ale já si na to úplně tak jako nevěřím, protože už jsem maličko starší, úplně vím, co je jako trošku reálný. A úplně nečekám, že bych si ho za rok koupil, ale kdybych ho jednou měl, byl bych rád, jo. A pokud bych ho měl, tak by bylo jednoznačně takhle bílý. Když tak napište do komentáře, jaká barva by se líbila vám. Ale předpokládám, že to rozhodně nezměním, protože Ferrari červený je hezký. Žlutý je taky hezký, červená je základ, to je prostě klasika, jako tím nemůžete úplně nic zkazit, jo, to je prostě nádhera. Ale bílý, to je top. $650 za bílý auto, why not, jako, pojďme se podívat, jestli tady ještě je nějaký tuning. Jo, aha, tohle to úplně, ne, úplně, ok, chápu, prostě tady tuning není. Jo, můžete to snížit, jako ne o moc. Ale nevím, proč byste to dělali, protože to je tak strašlivě nízký a pak můžeme udělat tuning toho auta. Já jsem si lehce neuvědomil, že my prostě nemáme na nic. Na to si budeme muset zarobit, lidi. Ale barva je... Ještě license plate jsem zapomněl málem. Tak jo, necháme si ho... teďka máme teda San Andreas napsaný, takže si to necháme změnit třeba na... tohle ten San Andreas, který je vlastně vydaný v jiném městě, nebo by se dalo říct? Nebo vlastně v jiném místě je vydaný ten license plate.
což nám vlastně teďka automaticky resetuje to číslo. Tak jo, a lidi, viděli jste, jak to přepilikla ta čtyřka na konci? To je té kvalitní práce, jak se takzvaně říká. A já tady tu krásku vezu rovnou domů. No tohle to se hodně povedlo. Ježíš, oho. Mám radost. Jako, je to hra jenom. To si musím uvědomit. Abych úplně nezačal pak machrovat ve škole, že mám prostě Lambo, teda Ferrárko. Nechápu, proč se mi to spletlo. Nevím. To by bylo možná maličko moc, ale dokázali jsme to, jako rozhodně máme být na co pyšný. Je tady nějaká rovinka, na který to bude moc rozpálit maličko. Trošku chuť na to dupnout. Ale on to nepojede rychleji než předtím. Čau kámo, se protahuješ? Nebo chceš, abych ti zastavil svestě? No bys asi možná úplně nečekal vzhledem k tomu, jakou károu jedem, že jo? Ještě když na to koukám, tak já jsem se vlastně ani nepřevlík, kámo. Lidi, my máme na sobě normálně pracovní oděv. Klasický bodyguardský, a tak jako s tím černá košile, černý kalhoty, jako tím nemůžete asi mnoho zkazit. Tak jo, zdá se, že i tenhle ten hrbol náročnej toto vozidlo zvládlo. A asi ho nebudem dneska nějak složitě přeparkovávat, protože myslím si, že tohle to není žádný problém v oběd, přece jenom tenhle ta příjezdová cesta je poněkud širší, než jsme úplně zvyklí, že jo? No, ještě potom, tam byl návrh, to bychom si mohli dát tady na naši úžasnou terasu, bylo to, že bych sem mohl dát to Ferrárko. Což nevidím úplně reálně, protože ta terasa přece jenom je sice dost velká na to, ale nemám tušení. Opravdu nemám tušení, kudy bych ho sem dostal, protože tady prostě cesta k tomu žádná nevede. Každopádně, já vám moc a moc děkuji, že jste se dneska koukali. Doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Pokud ano, rozhodně neváte plesknout like. Už jenom za... Tady ten nádherný zvuk, podívejte se, ono to má i vlastní tachometr dokonalej. To bude pecička, tady s tím si ještě užijem příště. Každopádně já vám ještě jednou děkuju moc a moc, že jste se koukali. Naše kolekce aut, včetně Ferrárka, se konečně rozšířila. Ajajaj, to je krása. Těšte se na další díly, mám toho opět spoustu naplánovaného. Případně dejte vědět do komentáře, pokud byste měli nějaký vlastní nápady, co byste rádi viděli tady v tom reálném životě. Rozhodně se rád nechám inspirovat, nebo dokonce poradit, jo? Proč ne? Rozhodně neváhejte rozmlátit ten like, jako jste to dělali vždycky. Neskutečné množství lajků bylo na posledním díle. Dáme to ještě dneska, doufám, že jo. Rozhodně neváhej nahodit odběr, jestli ho tam nemáš ještě, kámo. A jo, já vám děkuji, že jste se koukali. Uvidíme se další videí s tím. Čau, čau.